Tak jsme ve společnosti Vogeltanz Agro, pan Chvál, vedoucí provozu rostlinné výroby. Máme tady stroj Keckerling Rebel v záběru 6 metrů. Vy ten stroj máte asi rok, tak já poprosím o nějaký stručný zhodnocení, jak jste s tím strojem spokojený, co se týká práce a vůbec celkového výsledku. Stroj jsme zakoupili na základě vyzkoušení stroje s menším záběrem, stejného typu, který jsme potřebovali zadělat nějaký rostlinné bytky a ležáky. A rozhodnutí přišlo už po prvních 10 hektarech, kdy teda stroj zadělal všechno ke spokojenosti úplně pod povrch. Na jaký práce teda stroj používáte? Je to první podmínka, pak pokračujeme radličkovým způsobem a nebo rozdělání hrubý brázdy pozitivně. Tu první podmínku jsou tam velký disky, 620, velký průměr. Tu první podmínku děláte do kolika centimetrů a do kolika centimetrů maximálně se s touhletou mašinou dostanete? V podstatě se tam nechá pustit až po slupice. Běžnej, to první podmínka takový kolem 10 cm na to skrytí a vzejítí výtrolu. A pokud jsme s tím jeli i předseďově, tak to bylo kolem 15-18 cm. Jaký traktor to potom tahá, když jedete do téhle hloubky? Těhle 6 metrech. Pracujeme s traktorem 360 koní, ale hranice 280-290 koní by bohatě stačila. Na tu podmínku, jakou to má zhruba spotřebu? Teď tady máme pole po ječmenu, děláme podmínku tu základní mělkou do nějakých 10 cm. Teď aktuálně tady v těch podmínkách 5-7 litrů na hektar. Takže spotřeba je v pořádku. Co se týká nastavení stroje, jak to funguje? Na stroji je možný válec hrubicí použít nebo vyřadit úplně, používat přední dvě řady disků, to ovládání nebo seřízení hloubky to pěchuje nezávisle na hloubce stroje. Nikdy jsme ještě nepoužili práci bez toho drobícího válce, ale leze to. Funguje to taky, takže nastavení hydraulicky prostě? Nastavení hydraulicky. Kompletně podle těch předních opěrných kol. Tamhle potom je další na ty zadní válce. Další hydraulické okruhy. Takže celkově se dá říct, že je spokojenost s Keckerlingem? Celkově spokojenost je. Máme od Keckerlingu Ultimu. To je vlastně secí stroj. Vario a Rebelo. Co se týká tady těch per, protože to je opružený tradičně tady těma listovými perama, je to všechno v pořádku, nepraská něco, co se týká rámu, kvalita stroje? Kvalita stroje je výborná ve srovnání s ostatním, odpružení perama je naprosto super, absolutně bezpůsobový, zatím nedošlo k žádnému bohnutí nebo prasknutí ani jednoho. Co se týká bezúdržbových ložisek na těch discích, je to taky v pořádku? Zatím jo. Po roce používání neodešlo žádný? Nebyl zatím sebevětší problém. Rámová konstrukce je všechno v pořádku? Ano. Je to silný bytelný rám, který prostě... Ano, s tím není sebevětší problém. Takže dá se říct, že celková spokojenost? Naprosto. Keckerling Rebel byste určitě doporučil dalším zemědělcům? Určitě. Tak jo, děkuju.